Это мама твоя. Ой, я якби зараз вибив нормально, ніж так ото. Єдине, як це сліка. Да, ми побили себе і хотіме. Сіце старші. Десь тут є ті склянички, бабу. Не бойся, там все куки. Куки, ялинчики. Там все куки. Паруші. Ну, ось ти красний. А то ти мислим, який великий уш. Йо, то було такий кітітко маленька, Тіно. Тady jsem si ochovala. 56. No, kolik měl na poslední brolíce, a to je tak 3 týdny zpátky. 58 cm na poslední. No, my na poslední 56, ale to už je 3 týdny. No, 3 týdny zhruba, no. No, ty pěkně teda už jsi spíš na horu. No, člověče mě vej. Náš Pavel Marketko byl furt nejmenší. Malinka, víš, že jsi tam s ním byla. Ale on mi to každý říká, že je holčička. Jako ho poznám a on jako neví, že to je kluk, jo. Ale to je krasavice. Ježíško. Říkám, že je krasavec. To není krasavice. Mám po Jindrovi, no. Co pak se nám nelíbí? Co se nám Ježíšku nelíbí? Co? Co? Super. Jo. Co nám povíš, Bigdě? Zkus dát s tím srátkem tady nahoru. Co nám povíš, Bigdě? Co nám povíš, co? Neboj, to je vyskouš. Ne, za to nebe. Celý. Pojď myslela, že jo, ale... To není, protože je to poslaný. No, to kojšo, no, no. Ale... My si povídáme. Řekni Jirčišku, neplakej. Ne, on se vzteká, on nepláč. Dok se ne. To je kuršátko. A to nerozáhne. Není domyšlený, ne? Ty vyhrávce, oni je budou vyprovat na to. První v životě se zeptal, viď? To miluje na Žižku. On nemá rád na zádech. A já jsem ho nechtěla rád na Žižku. Ale to není je zase tak. Takže mi mě koupili do mě. Tak do těch měsíců ho vůbec nedali na Žižku. Máma mi říká, brečí ti, ty prdíky, dej mu na to Žižku. Neboj se, máš ten monitor deku, dej. Já nechtěla mít. Tam nedá, mami. Hele, ho dal na Žižku. První rok. A krásný, že jsou taky krásně proti ve vaně, musím rád. No, v teda bylo trochu. Vidíš jenom už ty bublíky, jak stoupáš, a to by... Hele, ale první fanda neříká ti, že to dělá malé. Ne, fakt, jako. Hele, a by ho vyndává takhle zvany do tý plíny. No, ještě ty to, no. Jo, a teď toho takhle přendává, on prdí za cesty, víš. Tam se náš a jak mu nahřejeme hodně břicho v té vaně, víš. On nemá rád 37, on má rád tak 38. No taky dáváme už trošku víc. Také už dáváme tak víš. A už dáváme hodně, už dáváme no, plnou vanu. Ještě nevíš, že se má jako zvednout. Víš, že nějak lachtánek, a ona na ruce natáhnout. Já se s tebou chudinko malá dělají legraci, ve. Kdyby to byste mi pomohli. No, to už si že ale umí, ale postýl se normálně odleze celý ten kus. Ještě, že tam mám to žbrdlení, jo. To. A to zelený je dobrý, protože takhle nevíš, že je to přes celý. Nejde nám to, víš. Ale tam to už nemá přeleze. No, snaží se jim dřív. A to už dlouho. A vy teda se. Na zádech jako pevně noha varkama. Ty ho položíš do postýlky rovně a přijdeš a on je takhle celý otočený. No, on se otočí takhle celý, se rotuje a má úplně na druhé straně. Na žbrdlinkách nohy, na žbrdlinkách hlavu. No, ale to bude jak ryba. Tak normálně odpádluje přes celou postýlku až ďouchá do toho toho, víš, do té zábrany hlavu. Jak přijde to tam. Ne. Když si povídej, to chcem natočit. Rejka už to našlo. Už to natáčí. No, tak. Ale krásný foťák, ale. Ale on ho využije, tam už je takových tisíc, tak za to měsíc. Takže musíš taky mít. Dobrý chlázní. Tak se povídej. Musíme dál.
Ona chtěla mít oba. No, já jsem je chtěla mít najednou, kdo by se povídat toho. Přijde pocit. Ona. Stíháme. Opět nestíháme. Teď je doma. Je doma. 19.12. Noční. A právě to bylo 9.5. A přišel z 12. Samozřejmě přišel domů a prospal ten den. A měl třeba 4 šichty za sebou, 12. Jeden den volná a zase šel třeba na ulici. Jo, jo. Ten bonus, to je, ten my dostáváme, jako my dostáváme všichni měsíční prémie, takže máme tohleto. No takhle, aha. Takže to se nedalo vypřít. Jenomže ten bonus třeba silně, tak je poloviční než já. Ale proč by to dělat, že bejt doma z těch peníze. A to už jsme začali jako vydupávat, protože jako mluví. Originální pláč. Kukák je postraný. No. Tak je postraný, veď? No jo. A naší Marii jako Jindrově Leničce, ty už je jako přes rok, ale ona to je uragán, ona prostě nepostojí to, to je uragán, ale uragán. Ale stačí to. Ne. Stačí ne. Tohle si taky dělalo. Jo. Ona říkala, že nebo psala mi, že akorát košíčky budou vody. Takže normálně rozepnout, jo? Jo. Já jsem si přestěl dneška. Ježiš, to není žádný hlavínko. Oni nás strašili. Takovýhle prc tady. No, tak. Kdy si do toho jde? Z druhé strany. Jo, tady. Ne, tady to je. Proto mají děti jenom mladí lidi. A je tu hodno světlo, pořádně to umíme, jasně. No, a teď bude průšek.
Ty se chytáš, jo. No, s dědou je sranda, že jo? No. Šup. Tak. Už mi to dalí, tak co se to se mnou děje, víš? Děda s tebou dělá stojky. Děda neví. Dobrý je tady. Třetí. Babička, on se pere, ano. Každý. Tak já se peru, protože mě ta ručička chutná. No, chutná mi ta ručička. Vy? Ano. Chutná ti. Co? Tak nemůžeš povídat, když si cucáš ruku. No povídat nemůžeš, když si cucáš ruku. No. A zvládnul to děda. Maminka už se asi nedělá. Teď mě řekli, že to nebylo žádný hovno. To my jsme čekali něco daleko horšího. Největší práce do ani tu nové. Nic mi ne. Och, tak. No, dobrý to bylo, jo. Dobrý to bylo. Jedno, díky. Tady je rychu bude za hovno. Nestalo. Jedu díky. Kam zase utíkáš ty? No kam zase utíkáš? Ale víš co? Máme nošit takových plen. Kam zase utíkáš? Kam zase utíkáš ty, policínku?